Takže čau lidi, máme to, já vás zdravím úplně na novém kanále se jménem Double Games a dneska je tady se mnou ladies, samozřejmě tady se mnou Honza a Kalavak. Takže já vás tu taky zdravím, že ano, jsem tu s Tobym. A my vás vítáme na tomto úplně novém kanále, na kterém teda budou různý videa, třeba, nevím. Mohly by tady být videa třeba i, nevím. World of Tanks, League of Legends, World of Tanks, League of Legends, Star Conflict, Minecraft, Modern Warfare, Battlefieldy a podobně. jo, Modern Warfare 3 to taky, no, máš pravdu. A takové ty hry, ze kterých si většinou hrává takový ten úryvek, vždycky je jeden díl. Jasný, co jsi zač, počkej. Já jsem blogovkou a já vím kam půjdu, ale mám strach, že tam budou ti secret, jak jsem ti předtím říkal, že jsou na té černé vlně, to je tak podobné. Jo, A teď jdu, já tam jdu. teď jsem vedle hráče. Fakt? Jo, To jsi ty? jo, Já jdu tady nahoru. já vím, já taky. Ten hráč se na nás dívá. No, dívá. Já jsem tu. Počkej. Tak doufám, že se nás tu nevšimnou. Takže máme tady takovouhle prostě hru hide and seek. Určitě pochopíte během hry, že my jsme takový bloci a oni nás prostě oni nás prostě hledají. Seekři, když vás zabijou, ten blok, tak se z vás stane seeker. Takže můžete právě vidět Game Info, je to 15 hiders, co jsme my, a seekerů už je 5, takže 14, takže zabili dalšího. Musím říct, že tohle natáčíme po několikáté, protože mám já problémy s natáčením. To by zase špatně slyšíme na Skypeu, já mám zase problémy s harddiskem a taky kraviny. Špatně prostě mi natáčí ten fraps. Což se mi vůbec... Ne, že bych ti nějak jako špatně slyšel, ale v tom videu normálně slyším úplně bezvadně. Ale když přijde prostě na video, protože já natáčím úplně svým programem Open Broadcaster, který moc nepodporuje Skype a prostě hovory takhle nějak, když natáčíš. Takže to docela na nic, takže jsem ho tam asi vůbec neslyšel, takže to natáčíme asi po několikáté. No. Takže uvidíme, doufám, že tohle to teda vyjde, doufám, že to neudělá nic mě, ani to by vlastně natáčí, takže doufám, že to neudělá zase nic mě. Doufám, že se nás tady teda nevšimne. Jak můžete vidět, tak takový ten blok, vidíte ten obrys, ty černé, takové slaboké čerky, tak to je ten blok, to jsem já. Jsem blogovkou, tohle pode mnou vlna, kolo je tam vzadu. Tyjo, hej, já nejsem asi solidní blok, že? Počkej, si aspoň teda doufám, vypadá to trochu, jako že by si... A zase FPSka. Aha. Což tak nevadí, protože nejsem seeker, neběhám, kempíme. Dobrý, FPSka skončily. Kde jsem seeker? Ne, jich tu chodí hodně, to je spawn, že jo, jich seeker tam vzadu za tím místím. Ty jsi seeker? Ne, říkám, že sem chodí. A jich tu fakt hodně, běží jsem jeden, je otočený k nám zady, nějak se zastavil, otočil se zady do postoje nahoru. FPSka máš dobrý, jo? FPSka už dobrý, už v pořádku, to byl takový ten chvilkový lat. No tak jako je tu 8000 hráčů na tom serveru, nejsem to na teď. 8000 hráčů na tom serveru, že jo, Skype, ještě ten fraps, takže můj není zrovna nejrychlejší, ještě pořád renderuju to video na ten YouTube. Takže ještě tohle mi k tomu přidává, víš jak. Mám zkusit pohnout zbyt. A někde u mě, někde, ne, počkej. Ne. Seď a... Dobrý. Ten byl nějaký lát. Ej, stůj, kam nehýbej se. On se sem dívá. Díval se sem. Nedobrý, šel dál. Ej, ten typek se nějak seká, on pořád chodí tam. Stojí a chodí. Ej, bacha běhá okolo nás. Ej, tady moc hráči nebývají, takže oni se sem ani nedívají. To byl sakra dobrý nápad. Hele, glowstoneová lampa, bez tak, že to je hráč, bez tak, že to je hiders. Co myslíš to? Jako co? Ta glowstoneová lampa nad náma. Na tom listí. Tam nebyla, že žádná? To je hráč. Jo, je to on. Jsem ho sejmul. Hej, sejmi ho. On pak nebude solidní blok, víš? Právě na něm. Ne, stačí levým, ale kašli na to, on to pak začne dělat do nás. A bacha, volna sem jde. Štíš. Kámo. Aha, máš to like. Ale jako dělal to zase světlo, tak proč jsme ho vyháněli? Shit, já jsem bednu, nechtěně. Jsi secret. Ne, stop. Vidím seekera. Máme 48 sekund, než to skončí hra a jsme 4, takže my jsme mezi 4 posledníma, ještě tu jsou 2 další, a 8 seekerů. Takže uvidíme, jak to teda půjde. A doufám, že to fakt půjde, protože
30 sekund. Tak co řekneš na to, že bychom v 10 někam běželi? No, já myslím 30 sekund máme, já myslím, že už to dáme do 20, takže pojď, takže 3. Počkej, někdo jde. Ne, počkej. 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 Někdo tu je. Bacha, vpravo, 2. Ne, tak na to kašli. Kamo, on se sem díval a nic. Pojď, jedu za ním. Zabijím jednoho. Zabijím 2. Zabijím 3, jsem dead. Ne, já jsem dead. Pár sekund před koncem. Co si děláš srandu? Tak jo, tak to byl fail. To si se mě děláš srandu, mě někdo začal zabít zezadu. já jsem se fatil se 3 a myslel si, že do nich bouchá kytka. Tak jo, tak jste to viděli, takže já to střihnu a asi uvidíme v další hře, ne? Dobrý, asi jo. Takže čau. Takže čus lidi, jmenuje Toby, já vás to zdravím na úplně novém kanále, se jménem Double Games. A na Double Games budete natáčet já a Honza. Takže já vás tu taky zdravím. A jak můžete vidět, tak už jsme ve hře. Tak jsme ve hře a natáčím to teda já a i Honza. Takže to bude dost zajímavý a bude to dost zajímavý, ano. A na kanále Double Games se teda bude natáčet občas Minecraft, ale ten Minecraft nebude jen tak obyčejný, bude to třeba... Minigames prostě. Třeba dneska hrajeme Hide and Seek, pak třeba budeme hrát nějaký hry, ale prostě dneska právě budeme hrát zde Hide and Seek. Takže jak můžete vidět, takže já jsem Snowblock. Jo, já jsem taky Snowblock, to je náhoda. To je dost velká náhoda a já za chvilku budu solidní blok. Jo, já už jsem teda solidní blok, jak vidíte, tak to mám, jak kdyby to je enchantment to není, no možná je. Vidíte Snowblock, prostě jsem tady takhle mezi tím sněhem, takže snad si mě nikdo nevšimne. Podle mě to je dobrá schovka. A teda čekáme, jak vidíte, jak tady běhají seekři a hledají nás. A teďka tady byl u mě seeker, já jsem se vůbec nevšiml. To jsem byla AFK. A už je 5 seekerů, můžete vidět vpravo, takovou tabulku Game Info. Takže sekund znamená, za jak dlouho ta hra skončí. Až dojde čas, no máme meče teď s odrážením 1, máme dřevěný meč, bychom se mohli když tak bránit těm seekerům. Takže hra skončí buď až najdou všechny hiders, což jsme my, nás je 16 teď, anebo až skončí všechny sekundy a zůstane některý z hiders. Ano. Výhru seekerů jsem teda zažil jenom jednou. Já. Ano, já jsem taky vyhrál, já už jsem nějak 3krát, protože už to samozřejmě hraju déle než Honza. Mnohem déle. Taky jsem to nějak to. Jinak na kanále můžete třeba vidět i videa z World of Tanks, můžete vidět zde videa i třeba, nevím, z League of Legends, pak třeba, nevím, pak třeba... Já nevím, třeba... Našli mě, jsem dead. Našlo, a je dead. Takže jinak to je Kalavak, jmenuje se Kalavak. Jo, to mám točí Minecraft, tak jsem dříve začínal, takže mám tady Kalavak, ale tak to nějak nevadí. Dobře, takže... Já se jmenuji takhle, když napíšu třeba tohle, tak hrnec.cz. Takže mám takový příjmení, nebo nemám, jakože Hrdec se nejmenoval příjmení. Takže Toby, já se tě zeptám, kde jsi? Já jsem takovým balkon. Mám tu nějaký Snowblock a je mrtvý. Na balkonku, jo, takže já vím vlastně, kde jsi. Já tě zabít teda určitě nebudu, takový hnusný na tebe nebudu. Ale když tě najdu, tak mi prostě řekni. Počkej. A já jsem teprve dole, takže buď v klidu. No však já jsem dole na balkonku. Ty jsi dole na balkonku? Jo. Au, někdo do mě... Počkej, to... Vážně ta redstoneová lampa tam někdo byl? Tobe? Já jsem bouchl do redstoneové lampy a vůbec jsem si nevšiml, že to je fakt hráč. Ona pak vyběhla a začala do mě mlátit. Tak to je divný. Říkáš venku na balkonku, jo? Takže teď jdu okolo těch záchodů dole, vidím tě, že jo? Ne. To nejsi ty? Jo, vidíš mě, to jsem já, ten Snowblock. A já už jsem šel do tebe. To je hodně nápadné, já bych řekl. Počkej, je tady ještě někdo? Není, já nevím, kdo, no, takže jsem mrtvý. Sorry, ale tohle bylo hodně nápadné, ten Snowblock tam. A trochu se mi to laguje, trošičku. Se stává, že mi občas padnou FPS, ale to je tak na 5 minut, většinou to bývá, jsem to měl ve vodku, když jsem zkoušel. Tak já se na chvilku zastavím. A tam mi rozpadly FPS dolů. Pohybuju se tak na 18 FPS. To máš špatný. Takže mám dost velké lagy. Takže to asi budeme natáčet přes Tobyho kameru, protože přes tu moji by to stejně nevypadalo dobře, když se to tak laguje.
A už to, Zase strašně dlouho trvá už to, upload a render, no. vlastně, a už mi to povolilo, takže až tak strašně to nebylo, jak říkám, mi na chvilku spadly FPS, trochu internet, mi to zaváhalo. Vlastně tak to občas někomu taky spadne FPS, že... Takže už to je dobré, už se ten občas kousná, tak to se mi většinou děje taky. Tady ten vlog se mi nelíbí, cože, za fuk. Hej, já tu máme, lol, tady jsou moje rozbité bloky. Stává, no. Počkat, ale přece jen se mi to Ten trochu Hydra oblo. může být, dá se říct, úplně každý blok, ale myslím, že kromě třeba Glowstone a tak. Glowstone právě že taky občas tady bývá. Ale spíš nemůže být určitě voda, nebo ty listy tady myslím nebývají, hlavy tu nebývají, květináče bez květin nebývají. Ale když vlastně pak jako kdyby kempnete, tak pak vlastně máte v sobě květinu, no. Vy jste květináč. A taky myslím, že nebývají koberce a takové věci, takové ty. No. Koberce určitě nebývají. A vidím blok, ale mám lagy. A Cože? vidíš blok, ale už bohužel konec, takže Aha, to jsou ty lagy. Hydři vyhráli, nevím kolik jí zbylo, ale vyhráli. Takže To jsem se ani nevšiml. nevím, jestli to stopnu, ale myslím, že to stopneme a pak se vám ozveme. Uvidíme dál. Takže doufám, že se vám tohle ten díl líbil a takhle by mě nějak vypadal videa z Minecraftu, takže já se s váma loučím a čau. Čau.